pomoct aspoň trošku. Ať to hlavně stihnem. Jo. Hele, tam něco dělaj. V chákáčku. Jsi za to kopové. Ty neřeš. My jdeme totiž na promítání na AVU. 18.6. večer. Drajka Rátmucu Berlin. To jo, to my vlastně jdem. Mám karát. Vypadly prachy. Jo? Mám karát, no dáte. Super. Super. Ty vole. No. Tak pojď, ať přijdeme včas. No, ježíš Maria. To nestihnem. Ale jo. Tak si je schovej do kapsy. Máme v kapse, neboj. Tři nugáty to se jim tak nevidí. Tři nugáty, no. Tak vidíš, že to nebylo zbytečný.